Dobrý večer, večerní zprávy, můžu se vás zeptat na pár otázek? Jo, ne, zeptej se na to, co se no, berete drogy? Jo, jedu všechno, ale co se dá, to prostě zežeru, prostě. Akože nebudu se omlouvat za nic, prostě, jako jedu úplně všechno, ale co se dá, to pojedu, hele. No a pak... A pak co? Pak končíme si to od toho z toho. Tak odjebat se od toho z toho. Úplně se od toho odjebat. No úplně skončili, ale... Takže já neberu nic, prostě jsem úplně pít a vy nevím, co berete, ale vám to moc dobře šlape. Dobře, já mám někoho za rozhovor. Chcete někoho pozdravovat? Jo, chci pozdravovat svý babču, ale a... Bratáci a sestrnice, ale a i dobrý šlapy na to, ale a už jsem mi ozval zase. Dobrý, děkuji, rozvídání.